Proklínám všechny, kteří bez rozmyslu vytvořili ty emisní povolenky. Prý nemohli předpokládat, jaké podvody to spustí. Ne? V jakém světě to žijí? Proklínám ty zločince, kteří klidně ukradnou státní peníze, aby si mohli koupit Porsche a směšné bundy. Kolik potřebujete aut, hodinek, kolik jachet? A k čemu to všechno je? Proklínám všechny prohnilý právníky v oblecích od Diora, co brzdí soudní jednání a berou 1000 euro za hodinu. Taky žijou ze zločinu a podvodu. Daňoví a trestní advokáti jen pomáhají podvádět jiné. Proklínám justici. 10 let posuzuje spisy a výsledek? Zločinci na celém světě se tomu smějí. Proklínám taky úřady. Tisíce pravidel, nařízení a nekonečná změť textů, které z právního státu dělají ráj podvodníků. Proklínám vlády, že povolili velkým firmám daňovou optimalizaci v Irsku nebo v Panamě. To vše s požehnáním našich politiků. Co navrhujete, pane Venaštere? Proč dovolíme, aby tu firmy vydělávaly miliardy a neplatili daně? Kdo o tom rozhodl? Co? To oni by měli jít vzorem. Také proklínám skorumpované policisty, kteří se kamarádí se zločinci a hájí se tím, že tak získávají informace. Prohnilí policisté, kteří se předvádí v upnutých džínách a zrazují společnost tím, že přijímají dárky, obálky, šperky, hotovost a auta. Proklínám všechny finančníky, obchodníky, makléře, vlky z Wall Street, kteří si pohrávají s miliardami a myslí si, jak jsou chytří. K čemu jsou ty miliardy? Využijí je na stavbu škol? Co? Nemocnic? Povězte to chudákům, kteří přišli o střechu nad hlavou kvůli vašim hypotékám. Dostanou zlaté padáky? Co? To určitě ani náhodou. Jdeme! Proklínám všechny banky, které akceptují špinavé peníze a chrání identitu zločinců, překupníků a teroristů. Proklínám Tonyho Montanu, Dona Corleone a další, kteří ukazují, jak skvělé je být zločincem. Skvělé? To určitě. Proklínám taky všechny pitomce, kteří vás obvinují z antisemitismu, když zatýkáte Židy. Naser si, parchante! Zločinec je zločinec. Žid, katolík, muslim, to je fuk. Zákon je zákon, platí pro všechny. Šalom, bratře. Mazel tov! Proklínám Fitusiho, zločince bez vědomí a svědomí, za to, že bavil Belleville hadími obleky a botami z krokodýlí kůže. Proklínám média, která dělají ze zločinců hrdiny. Všechny ty populární talk show, bulvární časopisy a stupidní sociální sítě. Někteří se tam předvádějí a vytahují se tím, že podvedli státní aparát. Novináři jen úžasle přihlížejí a těší se ze sledovanosti. Kde je nějaká míra únosnosti? Existuje vůbec? Proklínám větrné elektrárny, co jedou na prázdno. Proklínám ty, kteří ničí planetu, jen aby na tom vydělali. Proklínám DPH a CO2. Hoří nám dům. Nemůžeme říci, že jsme to nevěděli. Proklínám Jeroma Atiase, synáčka bez svědomí, který zahodil svůj život, i když měl předpoklady k tomu stát se dobrým člověkem. Pomyslel na bolest, kterou působil jiným. Svým dětem, své ženě, svým rodičům. Pomyslel na to, než s tím začal. Pochopil jsem moc pozdě, že mě moje dcera potřebuje. Proklínám sebe. Co když Atias zmizí jako Fitus? Co když ho nenajdem? Když nasedne na první letadlo, co bude? Jak za to letadlo zaplatí? Někde musí mít ulitý nějaký účet určitě. No právě. Nemá na vybranou. Musí použít své tajné účty. Tak na ně přijdeme. Nikdy mu nedám pokoj. Nikdy.